Flip je na druhým. Ježišmarja. Co máš, double? Double. Oh man, Jakob Wenzel! Čau, jsme zpátky s novým videem. A dneska jsme na našich skokách v Lipčicích nad Vltavou a zahrajeme si takovou hru, kterou jsme jednou hráli. Ta hra se jmenuje Pick a Trick. To znamená, tady v klobouku máme papíry, na každém je napsaný trik. Jeden tady vytáhnu, třeba tady je backflip. A postupně tady s Teodorem, který teďka natáčí, si budeme tahat ty triky a až je všechny vytaháme, tak tahle hra skončí. A jde o to, že vlastně každý ten trik si můžeme vybrat, kde budeme dělat, na který překážce, na kterém skoku, nebo jestli ho třeba dáme v nějaký kombinaci, takže určitě vždycky to musí obsahovat to, co je na tom papíru, ale v jakém podání nebo v jakém provedení, to už je na nás. Každopádně ještě jedna věc, dneska natáčíme poprvé s novou technikou, takže kdyby tam byl nějaký technický šotek, tak to omluvte, ale doufám, že do budoucna to zlepší celou tu kvalitu těch videí a doufám, že vás to bude bavit. Takže jdem na to. Takže začneme klasickou stříhačkou. Je takhle. Teď. A, takže začínáš. Začínáš! Jak já jsem vyhrál, no, tak ty začínáš, ne? To je horší, jo. No, jako náhodně to musí být, jo. Nečum tam, dobře. Vybírej. Tak jo. Co to je? Spin. A. Já mám za špiny. To znamená... Jako 3-6 a tak? 3-6, taky by to mohl být bar spin. Bar spin stačí, jo. Může být. Tak je to začátek, takže nemusíme to jakoby hrotit. Double bar, začnem double barem. Já jsem spokojený. Tak jo, výborně. To bylo dobrý. První trik, jo. Nekoukám, poctivě. Ale doufám, že to nebude front flip. Určitě. A, antrno. Antrno. No, to je něco ještě, pro tebe. To je ještě docela dobrý. Tak. Na rozehřátí dám antrno na spině. Tady na tý. Yes. Dobře, tak jo. Další triček. Co to je? No hand. Je to no hand. No hand. To je docela dobrý. Backflip no hand. Yes. Backflip na no kerim. Hand. Zas na druhým. Tyva, doufám, že to bude ještě jednou aspoň něco takového víc v pohodě. Kombo. Kombo jsou těžký, jaký se na tím přemýšlel, taky tyva, to je těžký hlavně něco vymyslet. Tři šedé tobogán. Jo, to je kombo. Dobře, tak jo. A dám to na prvním skoku. Tady. Zavři oči, tak. Co mám? Obo. Ne. Opo. Opo, tak. Opozit. Opozit. Tak co já umím opozit? Takže. No hodně toho umíš. Opozit vás. Opobáro. Opobáro. Opotřišede. Opobáro si troufnu říct, že umím. Opovib. To bych zvládnul. No, ta už to... Takže... Můžu dát opotřišku na druhým, ale... Ty kráso. No tak to můžu, no. Tak můžu dát opotřišku. To je takový... To je pana nebo vorel, no. To prostě buď to dám, nebo půjdu k zemi. Takový, fakt nevím. Dobře, no. No tak jo. Takže opotřišede. A jestli já půjdu k zemi, tak jako... To nevím, jestli to odpružím, ale zkusíme to. No. Opo 3-6 byla dobrá, ne? Takováhle. Takže teď jeden trik pro mě. Máme tady návštěvu mýho tátu. Tak tahám. Tak tahej mi jeden trik a něco dobrýho, jo? Jasně. Hele. Bar spin. Bar spin. Bar spin, dobře táta vybral. Díky. To bych dal i já. Flip. Flip baro. Tohle bude docela srandovní video, zatím to vypadá. Tak mě vybíral táta jeden, tak dám mu vybrat ještě jeden trik pro tebe, jo? Budu, a
Běda, jak to, přísnej. Běda, jak to bude frontflip. To tam zase vraťte. Lovím, předává. Table. Table. To bych to... Nějakýho 3S table si dám, ne? To zní dobře. Na ale, no. zase na druhým, jo? Jo, to je nejpěk, takový to. Tak kde bych jim, co bych dělal jinýho? No asi dáme jo. Dáme na druhým. Jo, dobře. Jo, to bude. Zvláštně, jako pomalej, ale dobrý. Já to vždycky dělám až pozdě. Jo, jakoby takový ty těžší jsme ještě nevytáhli. Ne. Takže... Což je dobrý, jako jo, na začátek aspoň. Co tam máš? T-bok! To už dělal jednou. No. Ale takže... Takže něco jiného. Dám svůj... Ano. Oblíbený. Vím, co to bude. Flip T-bok. Ano. Flip T-bok? Ano. Flip T-bok. Na druhým, no, co? No, na druháčku. Ken. Tak to jsi ale namíchal, kámo. Ne, ne, ne. To jsem si nenamíchal. Jasně. Takže co mám dát? Jakou mám dát variaci s Kenkenem? Řekni si. Je mi to jedno. Nebo udělat 3-6 food Kenken, to jsem nikdy nedělal. Takže. No tak mně by se líbil flip no food Ken. Může být. A zase na dvojce, jo? No jasný. Počkej, dělal jsi už něco někde jinde? Ne. 13. října tady na Skokách budeme mít akci. Takže všichni jste zváni. Pod videem v popisku vám nechám odkaz na akci. A pokud byste zvažovali sem dorazit, ať jako jezdci, nebo jenom se podívat, tak určitě se tam přihlašte, ať víme, kolik zhruba lidí máme čekat. Takže to je jenom taková rychlá suvka. A teď Teo, flip no food, Káňo. Wow, dobrá práce. Čau, táto. Rybáři, furt sem chodí rybáři. Rybáři. A tady je. A my dva. Nekoukám. A beru. Tek. Tek. Tek, tak je to můj výmysl. Takže já vím, co to znamená. Nějakou techniku. Na spině dám nose bong baro. Jo. Myslel jsem si to. No, na pohodu, nebyl na pohodu. Tom, nebyl jsem o tom přesvědčený, a bylo to docela na pohodu. No, to na pohodu. Takhle, ale fakt jsem se nekoukal, a mám backflip. Aha. Což je docela v pohodě. Backflip je dobrý. Tak já dám flip. A zase, a na kterým skoku? Jo, prosím tě, netrap lidi. Na druhým. Backflip na druhým, flip na druhým. Dobře, na jistotu. Jako už jsou tam samý takový nepříjemný. Uh-huh. Ne, ještě je tam pár docela dobrých. Spíš ne. Co to je? Nevím. Superman, Ježišmarja. No výborně. Jo, to nemusím dělat já. To si nechtěl, tyjo. No to jsem nechtěl hodně. Takže to máš radost. To mám radost. Hele, tak. Supík. Volím klasický druhý skok. Ano. A dám Superman seat grab. Výborně. Výborně. Je to ten vip. Ty vole, ty si to fakt vybíráš, kámo. To je jakoby, náhoda. Flip vip teďka. A co dáš, to dáš zase flip vip, ne? Já už jsem dělal, takže ne. Ten 3-6 vipa. Aby jsi dal nějakou lineu, 3-6 vipa na druhým. Aha. A pak aspoň rovnýho vipa na spině. Aby to všechno nebylo na, jenom na tom jo, druhým to skoku. To není problém. Takže 3-6 vip na druhým. A pak dva ten vipy cestou zpátky. To zní dobře. OK. Wow, dobrá práce. Ten vip na té spině, pěkně nepříjemná záležitost. Jako rohatej si připadám, jak to tady v obhazu. Kdo to je? Ten Rusák. Nikolaj, rohatej. Rozumím. No. Já se bojím normálně, kámo. Já tě otevřu.
front flip, jo, tak na to úplně zapomněli. A do. Na ten jsem úplně zapomněl, že tam je. Normálně, fakt jsem ten byl někde schovaný v rušku. Tak mám dát toho frantu. Já dám toho frantu. Tak dej frantu. Cvičně, to se ti bude hodit. Dej Františka. Krása. Moc pěkný. Tyva, nepříjemná to záležitost, nepříjemná. X-up. Tyva, to si děláš ze mě. Ne, tak to si fakt nedělám. Opravdu si nedělám stranu. Protože tam jsou sami. X-up není tak super zase. Hele, mám lineu, jo. Flip XO na prvním. Tři šedé XO na druhým. Tamhle na malým skoku. One foot XO, OK. A báro XO tady. Ne, opo báro XO na posledním. Na spině. Opo báro do XO. Hustý. Jo. Tady jsem si úplně říkal, nepodělej to. Neříkal jsi něco jiného? Ne, tohle přesně jsem si říkal. Nepodělej to. To určitě. A dobrý, slušná lajnička. Ale máme tam ještě 4 triky, myslím teda. Uvidíme, jsou tam nějaký nepříjemný. Ježišmarja. Co máš, double? Double. Takže cokoliv double. Tak to dáš double. Jako jsou jednoduchý double, jsou těžký double. Jako mohl bych dát double XO třeba. Tak asi dám double whip. Dobře. Druhý skok. Ano, jako pořádku. Všechny triky. Naprosto pořádku, budeme se těšit. Tak, okay. Jdeme na to. Ne. Ty. Ty vole. Ty jsi dal mi jeden. Jsi úplně hrozně odrazil. Aha. Ty vole, byl nejhorší. Ale ne. Ježišmane. Ty vole. Fláknul jsem se do nohy, jak hovado. Ale beru to. Precizní práce. Think. Mám stýz. Ukáž. Stýz. Stýz. Já nevím, tak já si jakože, já moc stýz jako neumím. Můžeš dát i anti-stýz. Ale dám asi 3-4 vanfurkány. To mi přijde jako nejvíc stýz, co můžu jako bejt. Tohle je benevolentní taková hra, takže hodně, jako ale beru, co, jako bral bych cokoliv. Nebudem se trápit, takže stýz. I vip do bára. To není stýz, si myslím. Můžeme no, ale vzal bych to. Můžete tady Kuboj napsat v komentářích, jestli si myslíte, že telev do bar spinu je stýz. Já si myslím, že ne, ale samozřejmě... Dobrý. Teď už tam máme opravdu jenom dva lístečky, já myslím dva. Je tam tire grab a je tam jeden jakože banger. No. Jako velký trik. No. Nějakou jako dobrý trik bychom na závěr mohli dát oba nějak, něco ne. Jo. Tady vypadá, tohle je banger, smrtka. A tady tire grab, který Teo stejně nechtěl. Ten si stejně nechtěl, ne? Co bych s ním dělal? Tak já dám... Vypadá, tire grab, co to bude? Tři šedé tire grab na prvním. Fakt jo. Flip tire grab na druhým. A tire grab na malým prostě. Tak jo, to stačí. Jako z tvý strany to bylo dobrý, z mý strany si myslím, že to bylo něco jako už slabší, no. Testujeme novou techniku, no, tak jako je tam určitý prostor pro nějakou chybu. No. Svezem se, dáme si pár skoků a vyzkoušíme, co by tam mohlo padnout. Dám 3-6 tailwhip do bar spinu. Jo. Hustý. A já dám cash roll neboli misty 720. Neskutečný. Nečekaná záležitost. Ne, docela dlouho jsem to nedělal, třeba minimálně měsíc, takže taky bych si to měl dát. Banger prostě, je to banger. Bum! Yeah. Wow! 3-6 super vip. To nedělal dlouho. Tak co, tak nějaký záložní plán? Triple track a
Triple truck. OK. Chirurgische Arbeit. Hotovo. Ukázkovej. Mikrometal. Tak dobré, díky. Prásk. Tak to už je s ježděním všechno dneska. Doufám, že vás to bavilo. Mě teda tenhle sem koncept docela baví. Je to podle mě takový, je to volnější, ale pořád nás to donutí k tomu dělat nějaký triky. Jo, člověk se aspoň trošku zmáčkne, udělat věci, co by normálně vyzevlil. Tak, souhlasím, souhlasím. Ještě jednou připomínám, 13.10. v neděli tady budeme pořádat jam, takže všichni jste zváni. Pod videem v popisku vám nechám odkaz na tu akci. Bylo by fajn, pokud zvažujete, že sem přijedete, abyste se nám tam přihlásili, aby jsme věděli, kolik zhruba lidí máme čekat, a budeme se na vás těšit. Mějte se pěkně a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Tschüss.